Dobrý den, já se jmenuji Markéta Vlčková a ráda bych s váma sdílela rekonstrukci, kterou jsme prováděli u nás v Kelči. Vlastně před 4 rokama jsme se přestěhovali s přítelem do tohohle z toho domu a začali jsme s rekonstrukcí. Oba dva jsme vyrůstali na vesnicích a bylo vlastně pro nás důležité dál žít také na venkově, obklopení přírodou a zvířaty. Oba dva máme rádi staré domy a líbí se nám tradiční řemeslné zpracování. A proto jsme hledali dům, který má svou duši. Ideálně, když nebude v budoucnu nějak přestavován, nebo v minulosti nějak přestavován, anebo upravován. To se nám povedlo, našli jsme dům, který vlastně má zahradu kolem celého domu, uzavřený dvůr, velkou stodolu. Jsou zde stáje pro zvířata a obytná podsklepená plocha o 200 metrů čtverečních a podkrovní pokoj. Dožil zde vlastně původní majitel, který neměl žádného nástupce, žádného dědice a proto ten dům propadl státu. A my, když jsme se nastěhovali, tak veškeré vybavení toho domu bylo vlastně odvezeno, vyhozeno anebo prodáno. Takže tam nic v podstatě nebylo, jenom jedny dvojkachlové kamna a litinová vana. S tím, že ten dům byl přestavován naposledy před 80 až 100 lety, a během této doby nebyla provedena žádná větší nebo výraznější stavební změna. Vlastně ten původní majitel, nebo tady v tom Kelči, se narodil Vojtěch Jasný, který napsal a režíroval film Všichni dobří rodáci. A tento statek by měl být jeden, který figuroval v tomhle tom filmu, statek pana Kunštýře. Vlastně jako první, když jsme přijeli, tak jsme udělali takovou základní oblídku toho domu s tím, že pokud vy si nejste jistí, zda dokážete ten stav jako toho domu posoudit, tak jako doporučujeme vzít nějakého nezávislého odborníka, který má alespoň nějaké cítění a smýšlení jako vy. Byli tady lidi, kteří se vlastně otočili na patě ve futrech a řekli, že s takovým domem by nechtěli mít nic společného, anebo potom spousta lidí, kteří nám radili, co by přebourali, přestavěli a nakonec srovnali ze zemí a asi postavili úplně nové. Takže 1000 lidí, 1000 názorů a je potřeba dát i na nějakou svoji intuici a pokud teda si nejste jistí, tak určitě toho odborníka. Vlastně první, co jsme viděli, byly zde pevné, nebo byly zde suché zdi a podlaha. Relativně, protože v tom domě se 10 let nebydlelo, netopilo, nevětralo, takže bylo cítit nějaké jako změny, ale bylo vidět, že ten dům stojí na pevných základech a že vlastně dřív to byl bohatý grunt a postavili to prostě poctivě. Obešli jsme půdy a zjistili jsme, jak vypadá krov a střešní krytina. S přítelem jsme se hnedka vlastně na začátku shodli na tom, že ponecháme tomu domu nějaký původní ráz a nebudeme zasahovat do konstrukce té stavby. Prioritou pro nás bylo co nejrychleji vlastně rekonstruovat to přízemí a potom dál pokračovat v dalších pracech. Tak, co nás čekalo? Osekání starých omítek na pálenou cihlu, zavedení přípojky elektrické energie, včetně rozvodů, ústřední topení, rozvody, srovnání vápenou omítkou, aplikace hliněných jádrových omítek, repase dřevěných dveří, futer a oken, finální omítky, oprava dochovaných kachlových kamen a komínů, rekonstrukce koupelny, pokládka dřevěných podlah, rekonstrukce střechy, včetně podkrovního pokoje a obnova secesní fasády. Začali jsme, nebo ta myšlenka byla taková, že vlastně sundáme nejprve v interiéru starou malbu, dostaneme se na jádrovou omítku a budeme aplikovat tenkovrstvou hliněnou omítku. Přitom jsme vlastně zjistili, že pod tou starou malbou a starým štukem je další malba a další štuk a tak několikrát za sebou, takže jsme vyhodnotili ten stav, že bude pro nás nejjednodušší obouchat vlastně na tu cihlu a aplikovat omítky rovnou. Potom stropy jsme nechali původně, jaké tam byly. Byl tam rákosový štukatér a vápená omítka. Sundali jsme jenom starou malbu a pod tou starou malbou byla tady tahle zdobná, která se nám líbila a tak jsme
vlastně obkreslili alespoň tu rozetu kolem světla a nechali udělat šablonu, která nám zatím leží v šuplíku, ale čekáme, že tam ten ornament zase obnovíme. Potom jsme si zavolali elektrikáře, který nám udělal veškeré rozvody v tom domě. Dříve bych asi, nebo kdybych měla zpětně to vzít, tak v podstatě jsme si špatně jako namysleli, kde přesně budeme mít zásuvky, vypínače. Úplně jsme si to nevizualizovali, takže po nastěhování jsme zjistili, že někde jich máme moc, někde málo, takže tady tohle to asi být, víc si na tohle to dávat pozor. S tím, že potom jsme řešili druh vytápění, chtěli jsme mít vytápění, které je mimo tu obytnou část, s tím, že já jsem chtěla mít v interiéru stěnové topení, které vlastně dobře funguje s hlíněnými omítkami a nemění tak na očích jako radiátory. Nakonec teda jsme vyhodnotili ten stav, že máme klasický litinový kotel na tuhá paliva a jelikož ti řemeslníci, topenáři s tím stěnovým topením neměli úplně zkušenost a trochu nás stížil čas, tak jsme šli normálně klasicky do těch radiátorů. S tím, že tím, jak jsme obouchali tu starou vápenou omítku, tak tam byly dost velké nerovnosti, potřebovali jsme ten povrch srovnat. Srovnali jsme vápenou omítkou asi ve 3 cm a potom jsme nanášeli hliněnou omítku, špric a jádro v tloušce kolem 2,5 cm, tak aby vykazovala své nějaké lepší vlastnosti, což je optimální regulace vlhkosti v prostoru, akumulace teploty, vyšší povrchová teplota, ten materiál je recyklovatelný a nějaká estetická hodnota a pocitová, jo? To, že v tom domě v létě je příjemný chládek a v zimě je tam naopak teplo. Tady jediné, co oproti třeba konvenčním materiálům, nějakým cementovým omítkám, tak vlastně dochází v procesu vysychání a zrání a mírnému vypraskání těch jádrových vrstev. Takže zhruba technologická pauza 14 dnů až měsíc, musí to vyschnout a stvrdnout. Tady jsme měli vlastně čas a prostor během toho vysychání, takže jsme se pustili do veškerých dřevěných prvků, co byly zabudované v těch konstrukcích, s tím, že jsme to napřed očistili. To, co opadávalo nebo se loupalo, tak jsme špachtli za pomocí horkovzdušné pistole dali pryč. To, co bylo potřeba, tak jsme přetmelili a potom jsme penetrovali základem a dvakrát svrchní barvou. Veškeré ty prvky dřevěné v tom domě jsme chtěli zachovat a bylo to i možné. Jediné co, tak jsme vlastně měnili venkovní rámy a okenice, které díky tomu vlivu počasí vlastně už nebylo možné nějakým způsobem repasovat. Ten dům byl opravován zhruba před těmi 80 lety, takže možná i takhle tak dlouho tady byly ty okenice a ty, co byly z interiéru, tak bylo možné použít a ty z exteriéru už ne. Poté vlastně začala aplikace hliněných omítek. Někde jsme dávali hliněné omítky finální, jsme filcovali, to znamená, že tam vlastně zůstane větší zrno a tady po vyschnutí je potřeba omést smetáčkem, aby veškeré ty zrnka opadaly. A někde jsme dělali povrch hlazený vlastně vlastovým hladítkem do hladka, do takového sametového hladka. Tady vlastně měli jsme tady máme zde dvě velké místnosti, kde jsou vysoké stropy a velké okna. Máme tady teda dostatek světla a proto jsme si mohli dovolit nechat tu hliněnou omítku v té hnědé původní barvě. Vlastně kdykoliv se to už přetře nějakým nátěrem, tak už nikdy nedocílíte zpětně té hliněné barvy, takže si myslím, že je dobré to nechat takhle tak, s tím, že potom, až to děti pomalují nebo tam budou nějaké škrábance, tak přetřít se to dá jako kdykoliv. Aby jsme vlastně, kdyby ještě trošku prosvětlili ten prostor a opticky ho zvětšili, tak jsme nanášeli jílovou omítku štukolistro, která se aplikuje na savý podklad, který je ideálně ze sádry. Nanáší se ve dvou vrstvách, v tloušce kolem 0,5 mm, takže jsou to takové tenké, kdyby nátěry, a ten poslední se hladí do hladka, do takového úplného lesku. Tady asi, co bych chtěla říct, tak
Byl tady trochu problém s tím, že ty pracovní postupy nešlo napřed začít stropem a potom dělat omítky jako ty zdi, takže jsme vlastně zdi už měli udělané finální, tak jak by měly zůstat, tak jsme museli olepovat a dělali jsme ty stropy až nakonec. A byl tady taky taková potíž, že ty stropy tím, že jsme nechávali původní staré, tak oni byly mírně vypraskané a zase tím, že nás trošku tížil ten čas, tak jsme použili na tom jednom stropě jenom sádrovou stěrku, nevložili jsme perlinku a potom po nastěhování nám trošku jako popraskal. A tím, že vlastně to štukolistro je taková technika, která je trošku náročná jako na tom stropě, dělala jsem to vlastně, přítel mi ukázal, nebo kamarád nám ukázal, jak na to, a potom jsem 14 dnů dělala já sama ty stropy, tak potom mě to bylo trošku líto, že prostě je lepší asi předejít tady takovým chybám a pořádně si ten podklad připravit dopředu. Hliněnou omítku je možné natřít jakýmkoliv prodyšným nátěrem, tak aby se ta skladba neuzavřela. Dneska už je spoustu výrobců, kteří dodávají nátěry na bázi jílu, nebo vápna, silikátové, a nebo na kaseinové, třeba je jich už prostě velká škála. Můj přítel vlastně pracuje jako kovář, a měli jsme vlastně, nebo veškeré ty kované prvky v tom domě rekonstruoval on, repasoval. Měli jsme zde dvojkachlové kamna, jedny sloupové, které byly hned jako možné užívat, a tady tyhle druhé, které vlastně ten původní majitel zde topil uhlím, tak to nebylo možné, takže jsme potřebovali vyšamotovat to topeniště, srovnali jsme plotny, udělali se nové trouby, které už byly děravé, je tam vlastně i nový kamnovec, a veškeré ty prvky, co šly, tak jsme se snažili co nejvíc jako využít, a to, co už bylo poškozené moc, tak jsme nechali být, tak jsme je vyhodili. Tady jsme vlastně vystužovali kopku železem, a do toho se potom dávaly zpětně ty trouby. Potom jsme přišli na rekonstrukci koupelny, s tím, že tady bylo jediné místo, kde jsme dělali zásah do té konstrukce. Bourali jsme tady příčku mezi koupelnou a bývalou špajskou, tak aby jsme si ten prostor té koupelny trošku zvětšili. Líbí se mi, že jsme se snažili využít, nebo je dobré, nebo myslím si, že je dobré využít co nejvíc těch prvků, co tam jsou, a už ten člověk nějaký tu energii vyložil do toho a do té výroby, takže se dále můžou používat. Takže jedny ty dveře jsme nechali normální a ty druhé futra jsme zazdili s tím, že jsme nechali jako polici, a já předtím mám kuchyňskou linku, takže jsme takhle tak si tím pomohli, s tím, že vzadu tady je taková nika, co bylo dříve okno, která byla taky zastavěná cihlama. Ty cihly jsme vyndali ven a vlastně osadili jsme tam dřevěný stolek a umyvadlo, tím pádem zase nám vzniklo nějaký prostor v koupelně. Zde jsme použili, máme tady podlahové topení, a byla jsem rozhodnutá, že v té koupelně bych chtěla mít všude marocké štuky místo obkladu. Hlavní výhoda toho marockého štuku je asi taková, že pokud, nebo nejsou tam žádné škvíry, žádné spáry, tudíž vám tam nevznikají plísně a dobře se o tento povrch stará. Je potřeba dopředu si vymyslet, kde v jakých místech ten marocký štuk budete mít, tak aby se vám to potom dobře dělalo. Tady je ukázka dlažby. Já jsem měla vybranou dlažbu od firmy Los Cajlos, kteří dovádějí dlažbu ze Španělska, a tam začíná cena na 1500 korunách za metr čtvereční, a potom jsem šla náhodou do Oby a našla jsem v podstatě nějakou podobnou za 400, takže jsem ušetřila třeba na dlažbě a mohli jsme utratit peníze na jiných materiálech. U toho marockého štuku je výhoda také to, že pokud máte čas a trpělivost, tak vlastně vy dostanete suchou bílou směs a k tomu pigmenty, takže je možné si udělat jakýkoliv odstín toho marockého štuku, a tady jsem se snažila ho co nejvíc připodobnit k té dlažbě, aby se to nějak k sobě hodilo. Nanáší se vlastně ve dvou vrstvách, ta druhá vrstva po zavadnutí se uhlazuje kameny, a
Tady je vyfocený detail, ty postupy té práce, ideálně je na předmět udělanou dlažbu se soklem, potom se dělá ten marocký štuk a je potřeba ho vlastně dotáhnout k tomu soklu, tak aby tam nezatékala voda, a až potom se vlastně dělají ty finální omítky, buď hliněné nebo jakékoliv jiné, tak se dotahují až k tomu marockému štuku. Tak, potom jsme si mysleli, že už se teda nastěhujeme a původní staré podlahy, co tam byly smrkové, tak jsme chtěli takhle tak zanechat, jenomže je obrousíme a přetřeme olejem. Během toho broušení jsme zjistili, že se nám to jako nepovede, že byly moc sežrané, a proto jsme museli všechno zase vyvést ven, tu podlahu starou vyrubat. Což teda je prostě špatný pracovní postup, protože veškeré ty zdi, stropy, všechno už to bylo hotové a my jsme začínali jak kdyby odznova, všude se prášlo, všude byl bylec. Osadili se dřevěné trámky, zasypali jsme štěrkem, byla tam určitě nesporná výhoda toho, že ten dům byl z velké části podsklepený a byl vlastně celý suchý, takže nikde žádná vlhkost. Tu podlahu jsme si pokládali sami z borovicového dřeva, s tím, že jsme přetírali tvrdým podlahovým olejem a potom voskovali. Tady ukázka vlastně před a po, s tím, že tohle je ještě podlaha, kterou jsme tam jedinou nechávali, tu původní, a kterou už tam necháme takhle, tak, která prostě byla v lepším stavu. Tak. Potom jsme vlastně ve sklepě jsme dělali hliněné podlahy, kde jsme během těchto prací našli 165 říšských pětimarek a dvoumarek a snažili jsme, nebo ta naše myšlenka byla taková, že bychom chtěli v tom domě tady tenhle ten poklad zanechat, tak jsme našim kamarádem, který dělá stříbrné šperky, si nechali udělat sady stříbrných šperků, příborů. Tak. Potom jsme se už teda mohli nastěhovat a začali jsme s rekonstrukcí střechy a fasády. Ta střecha byla původně eternitová, my jsme zvolili pálenou tašku na jednu část a na druhou pálená taška, recyklovaná pálená taška z okolních staveb. Při vlastně rekonstrukci toho krovu, ten krov byl celkem v pořádku, vyměnili jsme pár těch trámů, ale dost tam toho zůstalo, s tím, že potom jsme zabednili, dali jsme difuzní folii, latě a tady tu pálenou tašku. Potom, když jsme se připravovali na rekonstrukci té fasády, tak jsme si zhruba půl roku předtím vyhasili vápno. A zakreslili jsme si ozdobné prvky, ty šambrány, co tam byly kolem těch oken, a přítel vlastně udělal tady tyhle stykované šablony, ať se nám to lépe s ním pracuje. Potom jsme povolali veškeré nějaké kamarády a během dvou dnů jsme vlastně obouchali celou tu fasádu, vyškrábali s páry kramlemi a omili jsme vapkou. Tak, tady jsou ty práce. Potom jsme vlastně z toho našeho, my jsme si dělali svoje vápené omítky, takže jsme udělali vápený špric, vápené jádro a potom náš tady šikovný zedník dělal vlastně přes ty šablony železné tady tyhle ty ozdoby, s tím, že ostatní už potom naházel na tu šablonu ten materiál a potom ostatní detaily už dodělával v ruce. Ale dodělávalo se to vlastně až po vyzrání a vyschnutí té jádrové vrstvy, tak potom se až dělaly tady ty ozdoby. Jo, stejně tak bylo potřeba udělat napřed podbití a potom se dělala římsa, která byla taky nějakým způsobem zdobná, tak se dělala římsa z té jádrové omítky. A po vyschnutí a vyzrání jsme natahovali hliněnou omítku, hliněnou vápenou omítku s větším zrnem, kterou jsme teda už si koupili od firmy, aby jsme měli jistotu, že to tam prostě bude držet a že to je odzkoušený materiál. A jako finále jsme vlastně natírali prodyšním nátěrem od Kejmu, který je určený na památky a je vlastně na křemičité bázi, takže je prodyšný, aby se ta konstrukce neuzavřela a ten dům dýchal nějakým způsobem dál. A tady už je ukázka té rekonstrukce, jak to vypadá tedy po, s tím, že bydlí se nám tady dobře
A možná není tady tahle jako přestava v takovém stylu pro každého, ale pro ti, kteří přemýšlí v podobném duchu, tak je to určitě jedna z možných variant. S tím, že je potřeba taky říct, že pokud bychom dělali rekonstrukci úplně všeho, což znamená nová okna, nové dveře, zateplení fasády, celoroční obyvatelné podkroví, tak bychom se asi finančně vysílili hned nějak na začátku a potom, tady jsou ty ukázky, no. Že třeba pokud přemýšleli jsme nad tím, že jestli třeba máme jít do toho podkroví, jestli ho máme budovat dál a víc, ale zjistili jsme, že prostě cena toho podkroví by byla 1,5 dražší, než to, co jsme dělali v tom přízemí a vlastně než bychom třeba tyto peníze splatili, tak prostě ty děti, které by tam měly ty pokojíčky, tak třeba by už vyrostly a už by dávno v tom domě nebyly a vlastně ten dům by ztratil i nějak, jako je pěkný sám o sobě a ztratil by nějakou autentičnost, kdyby se prostě veškeré ty prvky měnily. Tady je koupelna, marocké štuky. Ta čištění a péče, já si to nemůžu vynachválit, jednou týdně marselské mýdlo rozmíchám v teplé vodě a utřu houbičku a veškeré prostě nějaké masnoty, skvrnky, všecko je pryč a všecko se to leskne jako nový. Stejně tak to dělám třeba s podlahama, že používám marselské mýdlo, žádné toxické přípravky, ale prostě to tu podlahu znovu oživí. A to je všecko. Děkuju.